Hyundai v poslední době způsobuje pořádný rozruch na automobilovém českém trhu. Za prvý před nedávnem vystoupil ze svazu automobilových dovozců, má agresivní marketingové kampaně, no a poslední dobou se snaží znejistit největšího českého domácího výrobce. Automobilku Škoda chce být lepší než Škodovka, chce prodávat víc, no a nezbývá nic jiného, než aby do ní pořádně šťoural. A když už si vymyslel srovnávání s naším domácím výrobcem, tak co nás mohlo jiného napadnout, než vzít Hyundai i30 a postavit ho proti Škodě Octavie kombi. Máme tady modlu českých rodin a, jak si říká Hyundai, domácí výrobce, který je konkurentem Škodovky. Takže teď budeme porovnávat Hyundai versus Škoda. Někomu se zdá krok Hyundai za čirý bláznovství. Ukazuje zadarmo konkurenční vůz u svých dealerstvích. Mně to nepřijde úplně jako bláznivá myšlenka, protože když se podíváte do zahraničí, vyjedete jenom za hranice tady do Rakouska, tak můžete vidět, že třeba v západních zemích je ten systém takový, že na jedné ulici máte třeba 5, 6, 8 dealerství od různých značek. To znamená, ten člověk si může jednoduše na krátké ploše na 100 metrech prohlídnout třeba 4 nebo 5 konkurentů. Může si je srovnat, může si je vyzkoušet, může se s nima zajezdit a nemusí jako u nás jezdit třeba například z Černého mostu nebo z Průhonic na Zličín. Takže až úplně tak blbý nápad mi to nepřijde, samozřejmě od Hyundai je to trošku agresivní, jsou hodně ambiciozní a myslí si, že i30 se může rovnat se Škodou Octavia. Tím, že my jsme domácí patrioti, tak si myslíme, že to je bláznivý nápad. Může to Hyundai něco přinést, ale zároveň to může být velký mínus. To znamená, ty lidi, kteří přijdou do toho dealerství, podívají se na tu Škodovku a uvažovali o Hyundai, tak buď to můžou říct, že chtějí Škodovku, že ta Škodovka je lepší, anebo naopak řeknou, Škodovka je horší, koupí si. To znamená, pro obě automobilky to může být plus i mínus. A my jsme se rozhodli, že nebudeme dávat na naše osobní pocity, když už tak vám to vždycky řekneme, že to je náš subjektivní názor, ale budeme srovnávat ty věci, které se dají srovnat. Ty exaktní údaje, ty exaktní věci, které můžeme změřit, a začneme rovnou zavazadlovým prostorem, protože tohle jsou rodinný kombíky. Zavazadlový prostory jsou asi tou nejdůležitější věcí u rodinných kombi. Každá větší rodina řeší to, kolik věcí se tam do toho auta vejde. My jsme si tady připravili dostatek krabic, dostatek nákladu na to, aby jsme vyzkoušeli jak základní provedení zavazadlového prostoru, tak i to největší, maximální. Rozdíl mezi těmito dvěma auty je 40 litrů, to znamená Hyundai, tak jak ho vidíte, nabízí 528 litrů, Škoda Octavia s rezervním kolem 568 litrů. My ty kufry nebudeme nějak upravovat, protože oba dva mají dvojité dno, a zkusíme, jak ty krabice se do těch dvou vozů vejdou. Sami jste mohli vidět, jak to do kterého auta šlo. Je pravda, že člověk musí přemýšlet, kterou tu krabici veme dřív, jak je velká, jak se tam líp umístí. Každopádně jste mohli vidět jednu důležitou věc, že i když má Hyundai o 40 litrů menší zavazadlový kufr, ten základní, my jsme tam schválně nechali ještě i tu roletu, která se může dát dolů, tak ten objem, který píšou výrobci v technických údajech, neznamená všechno. Důležitý je to, jak ten zavazadlový prostor je uspůsoben. To znamená, Hyundai má výhodu, že ta střecha neklesá, ta tady až dozadu, a vlastně kolmo jde dolů. To znamená,
tady vám končí až ten zavazadlový prostor a vy ty velké krabice nebo velké předměty můžete vlastně využít až do konce toho kufru. U Octavie je to problém. Vy máte dostatek dílky ve spodní části, ale tady nahoře vám ten kufr ustupuje. To znamená, když máte velkou krabici, tak je sice super, že ji tam třeba nandáte, ale nezavřete zavazadlový prostor. Tady samozřejmě navíc máme elektronické zavírání, to znamená, nemůžete to tam přibouchnout, prostě to vám to nedovolí. Ale vidíte, že se tam naložilo téměř stejně. Zůstaly 4 krabice, po každý teda, každá jiná samozřejmě. Ale vidíte, že těch 40 litrů rozdílu tady vůbec nic neznamená. Sami jste viděli ten rozdíl v tom nakládání, chtěli jsme obrazem vám zprostředkovat, aby jsme nikoho neznevýhodňovali, ale viděli jste, že i Hyundai, přestože je menší a o trošku kratší než Octavia, tak ale má lepší ten vstup do toho zavazadlového prostoru. To znamená, když budete mít delší neskladný předměty, tak se vám tam daleko lépe a víc jich tam naskládáte. Samozřejmě Octavia je delší, takže ten prostor využijete, ale přesto musím říct, že Hyundai mě tou skladností překvapil. Na druhou stranu Octavia zase má lépe řešený ten prostor, tu podlahu, která se dá dát dolů. Můžete to plato zapustit pod tu podlahu, to znamená, ta praktičnost je tam řešená trošku lepší. No a poslední věc, která nás zajímá vždycky u toho nakládání, protože my jsme měli krabice prázdné, vy je budete mít samozřejmě plné a těžké, tak nás zajímá nakládací hrana, jak vysoko je od silnice nebo od země. No, mě manželka dala takovýhle krásný metr, to je šneček, takže si změříme, které to auto má nižší nakládací hranu. Hyundai má 57. 57. Kolik Octavie? 59, ale je pravda, že Octavia má vlastně téměř tu podlahu srovnatelnou s tím nárazníkem, s tou hranou vlastně. U toho Hyundai je přeci jenom slušný schod, tady máte tu hranu tady nárazníku, ale nakládací hrana je až tady. Když to ještě vemu, tak je to nějaké 4-5 cm, což se srovná absolutně s Octavia, to znamená, ty auta to mají srovnatelně. Zavazadlové prostory jsme si srovnali, viděli jsme, že největší objem nemusí znamenat nejlepší skladnost a využitelnost. A teď nás bude zajímat prostor na zadních sedačkách, protože ten je také důležitý. Já si nejdřív sednu dopředu, tam si uspůsobím posaz za volantem a potom se přesunu dozadu. A náš starý známý dobrý šneček rozhodne o tom, který z těchto vozů je prostornější. Ale než tak ještě učiním, tak se podíváme do technických údajů, jak ty auta na tom jsou. Hyundai má celkovou délku 4485 mm. Rozvor je 2650. Je o trošičku menší než Octavia, protože Octavia má na délku 4659 a rozvor činí 2686. Takže Octavia je o dost větší, ten rozdíl je rozdíl v rozvoru je minimální a ten je důležitý i pro ten prostor na zadních sedačkách. Tak jdeme na to. No, teď jsme se přesunuli do Octavie a klidně mě zabijte, ale musíte uznat, že tohle působí samozřejmě stroze, ale zároveň přehledně, příjemně a jasně, svým způsobem na tom má podíl i ta světlá barva, která zlepšuje tu prosvětlenost, ale podívejte se po tom interiéru, kolik je tady opravdu světla, jak je vidět z toho ven, prostě ty prosklené plochy jsou velké. No,
To samý, tady příjemný poses, velký rozsah nastavení. Všechny ty prvky jsou tak dobře rozloženy. Tady klasický displej, samozřejmě Krištof Kolumbus, musíte mít tu nejvyšší příplatkovou výbavu, za všechno platíte, ale dneska už se nemusíte bát, protože Škodovka to vyřešila po těch stovkách kusech nakradených Kolumbusu. Je tady jenom displej a ta jednotka je někde uvnitř přístrojové desky, takže už by se to nemělo tolik krást. Takže to Škodovka vyřešila a jinak ty ovládací prvky máte všechny po ruce. Mně se líbí taková jedna drobnost a to je, podívejte se na ten tvar té páčky, který je přesně na ten bok toho prstu, když s tím přesně takhle fungujete. To je vychytávka, která se mi opravdu líbí. Jinak odkládací prostory, tady se vejde do dveřní kapsy, se vejde celá litr a půl velká flaška. Je pravda, že Hyundai má trošku více odkládacích prostorů tady vepředu, protože tady je jenom malá schránka, tam u i30 je více prostoru, tady je taková malá skránečka, takže co se týče odkládacích prostorů, tak asi Hyundai má větší v přední části auta, ale celkové zpracování, ergonomie a tohleto v tom u mě tady vyhrává Octavia. Tak teď jsme se přesunuli na přední sedačky a já musím poprvé říct své pocity a subjektivní dojmy. Tady hned na první pohled mně se prostě lépe, ne líbí, ale žije v té Octavii, protože ona je tak celkově čistší. Je první věc, kterou poznáte, to sice je subjektivní dojem, ale musí to uznat každý, kdo si sedne do toho auta. Není to jenom tím černým interiérem, ale je jasně vidět menší prosklená plocha, to znamená, ta Octavia je daleko prosvětlenější než ten Hyundai, především samozřejmě v zadní části, to pak ještě uvidíte. Ale každopádně v celkovém tom pojetí, to znamená uspořádání tlačítek, ergonomie, vůně toho interiéru, zpracování, úroveň těch plastů, některé věci nedokážeme exaktně poznat, ale mně ta Octavia přijde, že je o maličký kousek výš, ne o třídu, ale o maličký kousek výš. Je to samozřejmě tím, že i my jsme zvyklí na ty Škodovky, na ten německý styl, ale mně se líbějí víc ty horizontální linie než vertikální, tady přeci jenom některé prvky Hyundai má pro mě takové náročnější jako tvary tlačítek, které se snaží kopírovat prostě příčky volantu, mají je rozhozené po celém volantu, Octavia má prostě krásně dvě místa, přesto ovládáte úplně všechno. Ovládání rádia máte na dlouhou ruku, musíte se natahovat, Octavka to má krásně tady. To znamená, ta ergonomie, zpracování použité materiály mi v Octavii přijdou o trošku lepší než tady v Hyundai. Poses bych řekl, že není špatný, ten je absolutně srovnatelný, sedí se relativně nízko. Volant ten nabízí hodně možností nastavení, jak podélné, tak i příčné, startování tlačítkem jako v Octavii. Samozřejmě ta výbava záleží na tom, co si zvolíte, ale dneska můžete mít jak v Hyundai, tak i v Octavii úplně všechno. Jinak samozřejmě z pohledu řízení a pozice toho auta je úplně bez problému. A jedna věc, která ještě mně se v Octavii líbí, a to je klasická mechanická ruční brzda, tady bohužel musíme už fungovat jenom s tou elektrickou, takže v zimě žádná zábava. Tak. Tak. Sedačku vepředu jsem si nastavil, ještě pro jistotu sundám tu čepici, no jak můžete vidět toho prostoru před koleny je opravdu hodně. Vezmeme schválně, co nám změří šneček. Zhruba 17-18 cm. Prostorově se tu cítím dobře a nad hlavou je toho prostoru taky dostatek. Sice nevím, jak to šnečkem změří, ale pokusím se. Někde zhruba tak, sice to není úplně exaktně 13 cm, no uvidíme, jak na tom bude Hyundai 30. Tak, a jsme po Hyundai i30, je tady poněkud temněji než v Octavii, tam má světlejší interiér. No popravdě je trošku cítit, za prvý sedí se trošku výše než v Octavii, to cítím minimálně dle mého názoru, možná v Octavii více prostoru pro nohy pod sedačkami. Ale jinak před koleny je také dost místa, co ukáže náš šneček. Tak,
tady mám koleno. Tak. 12 cm, jestli si to pamatuju dobře, v Octavii bylo 18, to znamená před nohy je tady v Hyundai méně místa. Nad hlavu je místa dostatek, tam podle toho, co jsme viděli, když jsme zjišťovali kufr, tak tam bylo dostatek prostoru, tak uvidíme, co zjistí Šneček. No, 16 cm, takže Hyundai i30 nabízí více místa nad hlavou, ale méně prostoru před koleny. Do stran cítím se tady dostatečně prostorně a jak jsem říkal, přijde mi, že se sedí o trošičku výš než v Octavii. Tak interiéry jsme si kompletně srovnali, víme zavazadlový prostor, jak se sedí vzadu a jak je zpracovaný vnitřní prostor. Teď je na řadě jízda, chování podvozku, motoru, spotřeby. Bylo těžké najít dva shodné modely, takže u Octavie jsme vybrali záževovou přeplňovanou 1.2 s výkonem 77 kW a 175 Nm a proti tomu jsme postavili Hyundai 30 s motorem 1.6 atmosférický záževový čtyřválec, který má výkon 88 kW a 156 Nm. Důležité nejsou kilowaty, ale spíše točivý moment, aby byl srovnatelný. Škodovka bude mít výhodu samozřejmě v tom turbu. Nicméně Škodovka uvádí Octavii 1.2 TSI průměrnou spotřebu 4,9 litrů, to je kombinovaná. Hyundai u 1.6 6,6. Tak jsem zvědav, čeho dosáhneme při té jízdě a které z těchto vozů bude ve výsledku lepší. Tak jako první jsem si vybral pro jízdu Octavii 1.2 TSI s výkonem 77 kW. Je pravda, že prvním, co mě na tom překvapilo, tak je kultivovanost toho motoru přeplňovaného s malým objemem 1.2 TSI, ale především teda samozřejmě v nízkých otáčkách, anebo když zastavíte na semaforu, tak ten motor téměř neslyšíte. Od těch 2,5–3 tisíc se samozřejmě už začíná projevovat, je slyšet podstatně více. Každopádně průběh toho točivého momentu je velmi dobrý, to znamená Octavia 1.2 TSI nastupuje někdy kolem těch 1500, lehce nad 1500 otáček a zhruba do těch 2,5–3 táhne relativně intenzivně, pak samozřejmě se ztratí ten točivý moment a ještě zrychluje, ale už to není tak výrazné. To znamená, logicky ten objem prostě se nedá nahradit, takže mezi 1500 až 2500 otáček je to velmi dobrý, ta dynamika tam je. Je samozřejmě vyšší než u atmosférické 1.6 Hyundai i30, no ale pak už přeci jenom ten motor je hlučný, netáhne a je potřeba řadit. Převodovka je přesná, skvěle se z ní řadí, řízení taky vynikající, proti tomu nic nemám. Brzdy špičkový, co rozhodně neodpovídá, tak je spotřeba. Kombinovaná spotřeba, kterou udává výrobce 4,9 litrů, je podle mě nereálná. My jsme se snažili jezdit relativně ekonomicky i podle ukazatele tady řazení, no a dosáhli jsme zatím průměrné spotřeby 6,6 litrů, což se hodně liší od toho údaje, který jsme našli od výrobce. No a poslední věcí je je podvozek, který je dost často tady u Octavie kritizován. Je znát, že je o dost tvrdší než v případě Hyundai i30. Především v zadní části jsou cítit daleko více nerovnosti, kterých tady máme na českých silnicích spoustu. To auto hůře filtruje díry a zvláště příčné nerovnosti. Ale ta příčina není určitě v tom, že je tady jednoduchá torzní příčka, to by pak musel to samé mít Honda Civic například, ale spíš v tom, že Octavia nabízí dost velkou užitečnou hmotnost a když to auto naložíte, tak samozřejmě musí zvládat nabídnout
ten samý jízdní požitek, i když je v plném obsazení, což bude právě rozdíl mezi Hyundaiem a Octavií. Takže ano, když jedete úplně sám, nebo když jedu úplně sám, úplně prázdný, tak to auto mírně poskakuje, ten zadek samozřejmě je trošičku neklidnější, ozývají se drobné rázy od nerovností, ale jinak samozřejmě, když jedete v zatáčkách, to auto se méně naklání, je tuší. A co se mi líbí na Octavii, že tady máte i takovou tu mechanickou zpětnou vazbu, že to auto cítíte ve volantu, v řadící páce a v podvozku. Takže zase tohle to je hodně subjektivní, záleží kdo co má radši, jestli více komfortu nebo více takové té jistoty. Každopádně jízdně není Octavie vůbec špatná, spotřeba zhruba 6,6 litrů, průměr, motor, tam už záleží potom samozřejmě na té životnosti, kolik dneska vydrží. Z nabídky i30 jsme si vybrali atmosférickou 1.6, každopádně nejde ani tak úplně o ten motor, samozřejmě to turbo v případě Octavie dává trošku větší dynamiku v těch nižších otáčkách, i když ta atmosférická 1.6 od Hyundai taky nejede úplně špatně, samozřejmě v těch středních otáčkách jí chybí stejná pružnost, ale důležitý je, že Hyundai má úplně jiný charakter podvozku, který vás zároveň úplně změní jako řidiče. To auto je měkčí, ale výrazně měkčí, více naklání, více pokládá do těch zatáček, zároveň i ty silem bloky. Celý to auto je takový jako v poklidu. Jak kdyby ti říkalo, kámo, dej se do klidu a užívej si tu pohodovou jízdu. Ty nerovnosti filtruje úplně geniálně. Pro mě teda, já musím říct, že pro mě je to velký překvapení. Já jsem nečekal, že ten podvozek bude fungovat až tak dobře, protože i přesto, že je, teď to bylo, že jsme přejeli obrovský kanál, i přesto, že to je měkčí, takový komfortnější, tak to ale na druhou stranu není nepohodlný na rychlejší jízdu. Dá se s ním jet svižně, dá se s ním jet na okreskách. Samozřejmě nedosahuje takové jistoty, to auto tak jakoby pluje potom, takže si třeba nedovolíte až tolik jako s tou Octavkou. Ale na druhou stranu, to měkčí naladění, vzhledem k tomu, co to je za auto, to znamená, máme rodinné kombi, tak je daleko lepší pro to každodenní ježdění na našich nerovných silnicích. Abych trošku i zkritizoval, tak jediný, co se mi tady nelíbí, tak je určitě proměnný účinek toho posilovače řízení. To mi přijde úplně jako zbytečnost. Nedokážu si představit, kdo tady v rodinném kombiku bude chtít mít chuť měnit mezi nastavením normal, komfort a sport. Zvláště to sport, když je to umělý, ten účinek, jak stuhne ten volant. To je snad jediná věc, která mě tady u té i30 úplně tak nevyhovuje a mohla by být prostě jenom jedno nastavení a to by úplně pro tu jízdu bohatě stačilo. Řazení úplně super, stejně přesný jako v Octavii, k tomu není co dodat, možná trošku o trošičku delší dráhy. A stejně dobrý špičkový brzdy, ostrý nástup, to mě taky překvapilo, nečekal jsem, že brzdy budou fungovat tak dobře, protože si pamatuju na přeplňovanýho Velostra, tam to úplně tak špičkový nebylo. No a jsou trošičku hlučnější tady u i30 pneumatiky, my tady máme Hankooky. Na Octavii, to je pro mě překvapení, jsou Dunlopy Sportmax, to je jako kdybyste měli nějakou Octavii RS, tak tam bych to bral, ale na 1.2 TSIčku. No a my jsme tím zároveň vymysleli ještě další úkol, než ten test ukončíme, tak s každým tím autem my zajedeme do jednoho dealerství té dané značky, to znamená, podíváme se do showroomu Škodovky, podíváme se do showroomu Hyundai, no a tam se prodejců zeptáme, co říkají na tu Hyundai-škodováckou válku. A když už srovnáváme Škodovku s Hyundai, tak jsme si zajeli k dealerům, aby jsme se dozvěděli, jak na tu jejich akci reagovali zákazníci. Takže jdeme nejdřív do Hyundai. Takže jako první jsme v showroomu Hyundai Centrum Praha, sedíme tady s Janem Červinkou, což je ředitel společnosti a budeme zjišťovat, jak se projevila ta kampaně i30 versus Octavie tady Hyundai. To znamená, pane Červinko, chtěl bych se zeptat,
zaregistrovali lidi tu kampaň a jak se jim vlastně líbila? Myslím si, že vzhledem k tomu, že jste tady a ptáte se mě, tak je zřejmé, že ta kampaň splnila svůj účel, který zatím Hyundai značka viděla. A to zejména otevřít diskuzi na téma domácí produkce a konkurenceschopnost našich produktů versus jednička na trhu s 30% více podílem Škoda Auto. Reakce zákazníků ze začátku kampaně byla poměrně pozitivní. My jsme zákazníky, kteří nás navštívili a porovnali ty jednotlivé modely, vyzývali k tomu, aby nám vyplnili nějaký dotazník srovnávací, kde jsme se jich ptali, co se jim líbí na tomhle autě a co se jim líbí na tom našem autě. A řekněme, že během prvních 10 dnů jsme pozbírali nějakých třeba 30 dotazníků. A to dohromady za oba dva srovnávané modely, to znamená Octavia versus i30 a Rapid versus iX20. Musím říct, že po těch prvních 10-15 dnech jako ten zájem víceméně opadl těch koncových klientů a další větší zájem už ta kampaň nezbudila. A když ty lidi sem přišli, měli automaticky sami zájem si ty auta vyzkoušet, nebo to vycházelo z vašich prodejců, to znamená chtěli, protože jsem viděl, že jste před showroomem měli jak Octavii, tak i Rapida, řekl bych, že adekvátně naspecifikovanou, nebyla to žádná holota, jak se říkalo, tak by mě zajímalo jenom, jestli ty lidi automaticky sami si řekli, chci vyzkoušet i Octavii, nebo jste museli do toho nějak třeba tlačit. Proběhlo v některých médiích a článcích, že jsme úmyslně si vybrali auta nižší specifikace. Musím potvrdit, že my jsme měli Octavia 1.6 TDI Ambition Plus v ceníkové ceně 547 000 a proti tomu jsme stavili Hyundai i30 s paketem komfort, parking a automatickou klimatizací, což bylo auto řádově o 100 000 levnější, ale výbavou ještě o kousek výš, takže jsme jako srovnávali ceníkové v podstatě naše levnější auto proti dražší Škodovce, výbavou o trošku lépe vybavenou Hyundai oproti Škodovce, takže se nedá říct, že my jsme schválně stavili Škodovku v nižší výbavě. To je prostě nesmysl. Řekl bych, že 90% těch lidí sem přišlo na základě televizní kampaně, to znamená, chtěli to srovnat. Jestli prodejce vyloženě tlačil tu možnost, řekl bych, že v několika případech třeba to nabídnul, protože ten zákazník se to, co tady máte před barákem, spíš to byly asi lidi, kteří tu kampaň úplně sami jako nevnímali a ptali se nás, proč to tady máme, tak jsem tu možnost nabídli. Ty auta byly pouze ke statickému srovnání, to znamená, automa se nejezdilo. A protože tam zase byl další jako moment srovnání, přesně motorizace a tak dále. Jo. Takže ty lidi třeba potom vybírali ve výsledku benzínový auto a my bychom ho tady benzínový neměli, takže by se to jako těžko srovnávalo, že to byla pouze statická prohlídka prostě toho auta. No a poslední otázka, přinesla vám něco ta kampaň? Nemyslím si, že by nám to něco přineslo v podobě objednávek, v podobě kontraktů s koncovými klienty. Spíš nám to přineslo prostě tu otevřenou diskuzi, kterou tu kampaň jako měla asi za hlavní cíl. Vy to dokazujete taky, to znamená, sedíte tady a ptáte se mě na to. A těch článků prostě na iDnes, na Auto.cz a tak dále je nespočet. A prostě otevřelo tu diskuzi, kterou by asi bez téhle kampaně český automobilový trh jako vůbec nezaznamenal. Nevím, co je na tom pravdy, dneska je vidět, nebo dnes bylo zveřejněno na začátku měsíce, že v podstatě došlo k personálnímu zemětřesení na importérovi Škodovky. Zda v tomhle tom Hyundai hraje nějakou roli nebo ne, v některých článcích se to promítlo. Takže myslím si, že si to ve výsledku pro koncového klienta bude mít přínos. Jestli ten přínos bude znamenat vítězství Hyundai nebo Škodovky nebo úplně jiný značky jedno, ale prostě otevřel diskuzi, že Škodovka patří do C-čkovýho segmentu, ne D-čkovýho, což podle statistiky SDA v České republice se z nějakého důvodu řadí a prostě konkurence Škodovky je C-čkový kombík, v našem případě Hyundai 30. Super, děkujeme za rozhovor. A teď se přesuneme do Škodovky. No a po návštěvě showroomu Hyundai musíme zavítat i k domácí automobilce, takže jsme u NHKaru a jdeme se zeptat, co oni říkají na agresivní kampaň Hyundai.
Tak teď tady sedíme s obchodním ředitelem společnosti NHCar a zeptáme se ho, co říkali zákazníci na akci Hyundai, který ukazoval nové Octavie. Radku, zaznamenali jste u některých zákazníků, že by byli u Hyundai, nebo že by zaznamenali tu reklamní kampaň, kterou Hyundai vedl? Určitě jsme zaznamenali nejen informace od našich zákazníků, ale i my sami jsme si nemohli nevšimnout této poměrně netradiční kampaně, kterou Hyundai na českém trhu zrealizoval. V podstatě NHK díky tomu, že je také i prodejcem korejské značky, tak tohle srovnání pro nás není úplně cizí a v podstatě jsme si vědomi toho, že v tomhle srovnání Škoda Auto nemůže dopadnout úplně špatně. Byli zákazníci, kteří třeba před tou návštěvou tady u vás NHCaru byli i v tom Hyundai a podívali se třeba na tu i30-ku? V jednom případě jsem se setkal s zákazníkem, který mě informoval o tom, že se byl v autosalonu Hyundai podívat. No a co na to ty zákazníci říkali, nebo měli jste nějaký reakce od nich, jestli se jim to líbilo, nelíbilo, jestli jim to něco přineslo nebo nepřineslo? V podstatě, jak říkám, myslím si, že tady ta kampaň, dneska ty zákazníci jsou zvyklí obecně porovnávat nabídky různých značek, navštěvovat různé autosalony, mají obecné povědomí o tom, co která značka dnes nabízí a nemyslím si, že to přímé srovnání speciálně těchto dvou značek těm zákazníkům je to rozhodování se mezi těmito dvěma značkami. Takže to pro vás nebylo nic strašného, že by vás to ruinovalo, že by najednou prodeje šly dolů, prostě je to tradiční věc, kterou lidi tak jako tak dělají. Zcela určitě, naprosto jednoznačně, upřímně i to samo o sobě vypovídá, jaký zájem asi to projevilo, protože společnost NHK prodává řádově 2500 Škodovek ročně a setkali jsme se s názorem jednoho jediného zákazníka, který se s námi podílil tu informaci, že takovouhle nabídku viděl, využil, to srovnání, k tomu se dostal. No a to jsou reakce dealerství NHK. A jsme na konci srovnávacího testu a mě čeká ta nejhorší část, znamená vyhlásit vítěze. Na rovinu, nebudu to prodlužovat. Hyundai vzhledem k využití toho zavazadlového prostoru, vůbec tou zástavbou, to jak jednoduše tam dáte věci, kolik se tam toho vejde, i přesto, že to auto je menší a kratší než Octavie, tak mě totálně dostalo. Ten vnitřní prostor na zadních sedačkách je sice o něco menší než v Octavii, ale je to tak 50-50, protože máte méně před nohama, víc nad hlavou. Každopádně to, za jakou cenu nabízí vnitřní prostor Hyundai, to je pro mě vítěz. i30 je opravdu dobrá, Octavii se absolutně vyrovná, ale kdybych neřešil peníze a vkládal do toho můj osobní pocit, tak pro mě je vítězem Octavie. Přeci jenom mně je bližší ten jednodušší, čistý styl designu, takový strohý interiér, lepší ergonomie, prosvětlenější interiér, lepší materiály. No a mně prostě Octavie tak nějak líp voní, ale to je můj osobní dojem.